Warum bist du nass? Ist ein letztes Bier, das wir bei Brauchen. Lass mich raten, das war für die Osternäste. Ne, neskákej mi do řeči, byl jsem v lese sbírat hrubé frouti, abych si uvletl pomlásku. A warum schlägst du denn das arme Mädchen? No, je to tradice, budou mladý, krásný, zdravý a já ještě dostanu vajíčka navíc, malovaný. Jílí, srpička vám jste se jiný. Aber Achtung, wenn du so viele Eier isst, musst du auf deinen Cholesterinspiegel achten. Nein, ja, ich bin jetzt in Donetska. Ježíš, já zapomněl zajít k Jiřině. Já bych si pospíšit, už bude 12. Aber warum hat sie dich denn jetzt abgespritzt? No, to je taky tradice. Přišel jsem pozdě, když přijde kolegyň po 12. tak se polejvá, no. Aber das geht doch gar nicht, dass du die Ostereier am Ostermontag einsammelst und am Ostersonntag versteckst. No, taky nedává smysl, že se tu bavíš mluvícím zajícem, ne, asi.